Čau, já jsem Matěj, ty právě sleduješ Refresher a dneska se společně podíváme na to, jak se skupině Migos podařila jejich třetí studiovka Culture 2. Migos svým loňským albem Culture dokázali, že právě patří na vrchol rapového světa. Quavo, Offset a Takeoff předvedli klasicky skvělou souhru, ale co je hlavní, podařilo se jim vytvořit jejich nejcelistvější projekt vůbec. Když tak oznámili pokračování, byl rapový svět pochopitelně v očekávání. Bohužel však zbytečně. Migos se totiž postarali o jedno z největších hudebních zklamání letošního roku. První slabina je zřejmá ještě předtím, než si celý projekt vůbec pustíte. Migos fakt nedokážou udržet pozornost posluchače necelé 2 hodiny, tak to prostě je. Atlantské trio vždycky bodovalo díky skvělé vzájemné chemii a bangrovému potenciálu v skoro každém tracku. Takové vlastnosti ale rozhodně nestačí k tomu, abyste si mohli dovolit vydat hodinu 45 minut dlouhý projekt. Druhé Culture zní jako pozbíraný zbytkový materiál z posledních 2 let, kde se sem tam objeví něco, co vybízí k opětovnému poslechu a co zaujme. A přesně ty tracky, které jsou nejzajímavější, byly, ať už úmyslně nebo ne, zveřejněny ještě před vydáním alba jako promo singly. Stirfry produkované Pharrellem považuji jednoznačně za nejsvětlejší moment desky. V tomto tracku Migos dokazují, že si dokáží pohrát i s tak neobvyklým beatem, na který nejsou zvyklí. Zahození není ani intro. Díky jeho povedenému hooku jsem si dokonce na chvilku naivně myslel, že by dokázali skoro 2hodinovou stopáž záživně vyplnit. Píseň Narcos drží nad vodou jenom trefně vybraný sample z Haiti. V songu, kde přispěl několika bary i Drake, se zase 80krát opakuje Walk it like a coki, ena, walk it like a coki. Potom následuje kromě zmíněného Stirfry ještě přízračné Flooded, ale pak už jen lenost, průměrnost a nuda. Za zmínku určitě stojí i nepodařený sourozenec songu Dead z prvního Culture, který připomíná mím o opisování domácího úkolu, aby to učitelka nepoznala. S tím rozdílem, že od sebe opisoval ten samý producent a s tím, že se ten lepší track nachází na prvním Culture a ne tady. Na bangru Motorsport se objevují pravděpodobně nejzáživnější sloky alba, a to hlavně od hostující Nicki Minaj a Cardi B. Druhá jmenovaná ukázala, že jeden z nejzásadnějších tracků minulého roku, Bodak Yellow, nevyšel jen tak náhodou a že opravdu ví, jak údernými bary zaujmout. Pak ale album opět upadá do monotonnosti a vykazuje minimum snahy všech zúčastněných. Culture 2, které mělo navázat na velmi solidní loňské album, vyvolává mikrospánek a navíc mnoho tracků splývá, takže vlastně ani nevíte, jestli jste na začátku alba nebo už se blížíte k jeho konci. Vůbec tomu nepomáhá ani bezmála 2hodinová minutáž. Pokud hledáte současný generický rap, klidně si druhé Culture puste. Tak či onak se bude album hojně streamovat a klipy budou sbírat desítky milionů zhlédnutí, ale věřím, že nejsem sám, kdo čeká trochu víc odvahy a pestrobarevnosti a nejenom 106 minut dlouhý mixtape. Culture 2 bych nedal víc jak 5,5 bodů z 10, ale to je samozřejmě jenom můj názor. Ty ten svůj můžeš napsat do komentářů a pokud se ti recenze líbila, můžeš dát like nebo odběr, pokud nelíbila, klidně dej dislike. To bylo ode mě všecko, mějte se příště, čau.